Co to tady máš za dobroty, člověče? Dneska tady na farmářských trzích ve Futuru máme tady místní produkty tady od místního řezníka pana Varyše, máme domácí trnicu, čerstvý domácí chléb, potom tady máme To je fantastické, ty děláš čerstvé vajíčka? A čerstvé vajíčka tady na snídani připravujeme. Takže kompletně snídaní, domácí chleba od někoho z pekárny, že? Chleb, přesně tak, čerstvá požitka tady od místních farmářů, polníček, tady máme čerstvě nastouhaný křen. A toto je bramboračka, vidím, excelentní. Vidíš dobře, určitě ochutnejte. Tohle je valašská bramboračka. Zemáky skupoval taky na trhách. Tak, přesně tak. Máme tady výtečný špek a klobásku od tady místního řezníka. Máme to jemně zeměné smetanou. A já tady zobnu i tu, protože ta i trnica tak strašně voní. Krásně myslím. Opravdu zkus je výborná. A nemá chybu. Je výborná. Určitě nic nemůže nahradit místní produkty, lokální produkty od místních farmářů. Takže ty si vlastně ráno obejdeš trh, sestavíš si podle toho jídelní lístek a ti stánkaři a ti prodejci přijdou, pošmakujou si, od kolegy si ochutnají, prokoštujou si, pak si nakoupí. Přesně tak, plus tady spolupracujeme s těmi místními farmáři, takže už třeba dopředu vím, nebo oni ví, co mi mají nachystat nebo přivést. Ražniči výborné vidím. Toto jsou jaké klobásky? To jsou tady paprikové klobásky, jsou opravdu výborné, tady opět od místního řezníka. Je to já musím ti hrábnout do toho vajíčka. My jsme se tady prošli, podívali, vyzkoušeli jsme toho spousta, počasí nám dneska přálo, takže my jsme absolutně spokojení a myslím si, že asi jinou známku nečekáte, ale je to za jedna. Tak děkuji moc krát, je to výborné hodnocení, děkuji moc krát ještě jednou. Já akorát bych chtěl k tomu dodat, já jsem tady našel všechno, co jsem očekával a má ještě některé věci navíc. Kvituju to, že to rozšíříte na ta témata. Ať jsou tady křestové týdny, jahotové týdny, ať jsou tady košty vína, ať jsou tu ochutnávky burčáků, ať se udělá opravdová zabíjačka nebo gulášový festival. Ti kluci, ty znám a ti jsou výborní, ti kuchaři.